Spousta výrobků kolem nás potřebuje ke svému vzniku formu, která je pomůže vylisovat či vystřihnout. Prostě vytvořit. Zhotovení takové formy vyžaduje precizní práci s nároky na přesnost, kvalitu a detaily provedení. Nástrojař je odborník hlavně na zhotovování rozmanitých forem a jiných nástrojů, které se pak používají při zpracování nejrůznějších materiálů. Jak vlastně taková forma či přípravek vzniká? V podstatě složením několika částí do sebe. Celé práci nástrojaře je obrovský podíl ruční práce, což vyžaduje šikovné ruce a bystrou hlavu. Základem formy je nejprve polotovar z konstrukční oceli, který se musí postupně frézovat, brousit a provrtat s přesností na tisíciny milimetru. Pak nástrojař vyfrézuje rám formy a vyměří její vložku, která je z nástrojové oceli. Připraví se chlazení a vtoková soustava včetně vyhazovaček, jež po dokončení vyhazují výlisek z formy. Následně nástrojař všechny části formy složí dohromady. Pak nastane fáze zkoušení, kdy se nástroj zkouší na zkušebních lisech, zda splňuje požadované parametry. Pokud zkoušky dopadnou dobře, putuje forma k zákazníkovi. Ten rozjede sériovou výrobu a vzniká tak třeba takový kelímek na nápoj, na jaký se právě díváte. Jedna z odborných škol, která připravuje budoucí nástrojaře, nás pozvala na návštěvu. Pojďme toho využít, něco nového se dozvědět a hlavně okouknout, jak to tam chodí. Zrovna probíhá odborný výcvik. A co se v něm žáci zrovna učí? To nám řekne přímo jejich učitel. Já jsem vlastně vysvětloval žákům kontrolu formy po funkčních zkouškách a přeleštění vlastně v toku a konečnou montáž vstřikovací formy. Forma nám slouží pro odlívání plastů vlastně na věci, které vidíte kolem nás, které slouží pro běžný život. Učil jsem se programovat díl formy, který se používá pro plastové výlisky. Za mnou je nástroj a já jsem ustavoval obrobek pro frézování dutiny. Líbí se mi tady, to je dobrý, stojí nový stroje a dobrý kolektiv. Prováděli jsme měření stěny, potom jsme zkontrolovali tvrdost přenosným tvrdoměrem a potom jsme nasazovali ozubené kolo na hřídel. Po škole bych chtěl dělat nástrojářinu dále. Zde jsem se naučil svrtání a skolíkování nástroje pro tažení. Budeme zde vyrábět objímku na řídítka. Nástrojaři mě jakože tak dorazil, jsem se tak sám, protože jsem chodil i kamarád. A tak mě tak povzbudil, ať to zkusím taky. Dále bych chtěl pokračovat v nástavbovém studiu. Je to tady celkem super, dobrá parta, spolužáci, všechno v pohodě. Učiteli taky, mistři taky. Takže jsem prováděl montáž střižníku. Po dokončení výlisku jsem zjistil, že je jakože špatně nabroušený, tak jsem ho musel přebrousit. Tak jsem si připravil příruční svěrák, který vyrábíme z oceli a vytváříme ho de facto celý rok v průběžných stanoviskách tady ve strojním parku. Když jsem se rozhodoval v 15, tak pro mě byla první volba nástrojařina, protože si myslím, že se tam dá jako nějak uplatnit. Nástrojaři je 3leté učební obor. V prvním ročníku vás naučíme základy ručního zpracování kovů. Dále se seznámíte s moderními nástroji. Ve druhém ročníku je obor zaměřen na strojní obrábění, kde se naučíte soustružit, frézovat, brousit, dále úpravu povrchu. Ve třetím ročníku je obor zaměřen na montáž, úpravu a seřízení nástrojů a přípravků. Vaše uplatnění po skončení vyučení
se dá říct, že kdo si práci chce najít, si najde, ostatní najdou v příbuzných oborech, anebo konkrétně jako nástrojář. Až se vyučíte, budete moci pracovat hlavně v různých nástrojárnách, ve firmách strojírenského průmyslu nebo v podnicích zabývajících se výrobou plastových věcí. Ale není to pravidlem. Můžete totiž pracovat třeba i jako rytci kovů, nožíři či rýsovači. Otevřená je i cesta pro doplnění maturitního vzdělání v nástavbovém oboru. Poslechněte si zkušenosti jednoho z absolventů, kteří se nástrojařem vyučili. Jsme teďka vlastně na elektroabrazivním obrábění. Teďka hloubím vlastně jako kdyby nápis do formy, do vstřikovací formy. Obor mě dal spoustu zkušeností, naučil jsem se spoustu nových věcí. Dělá se tady kusová výroba, takže každá práce je specifická, zajímavá a vždycky u ní člověk musí jako kdyby přemýšlet. S tohle prácou dá se uživit. Platem jsou zatím spokojený. Zajímavé, ne? Podrobnosti o oboru, které jsme pro vás připravili, najdete také na www.infoabsolvent.cz.